Takže tě persmrdo s vámi August a já si dám mého úplně prvního dílu na tomhle mém kanálu, ale úplně první dílu z naší nové série The Legend of Zelda, The Minish Cap. Dobrý, začínáme. Dáme si novou hru. Ano. Ale musím si tady vymazat postavičku, aby jsme ji mohli začít úplně znovu. Bez jsem na úplně stejně August, nečekané. Tak. Tak. Ty nezajímavé scény vám budu zrychlovat, ale vždycky vám tam nechám čas, abyste si to mohli pauznout a přečíst. To jsme my. Teď úplně freestylo, backflip, frontflip, 360. Aha, parkourista. Teďka najednou. Oh shit, nigga. Princezna. Nějaký festival. Myslím nějaký festival, ale já nechci. Můžu říct nechci? A dostali jsme Sword. Achievement unlocked. Epic Sword. Ano. Ghost, let's go. OK, já jdu. To je ten festival, velice zajímavý. Tady dostaneme druhý item. A dá nám ho nám. Dá ten cheat nám, ano. Takhle jsem to chtěl říct. Achievement unlocked. Shield. Je to small, bacha na to. No, vypadám jsem sexy. Ok, jdem. Jdem do království. Ty princezny. To je svině, on zranil naši princezničku. Za to musíme zabít. Ano. Použijeme náš epic shield. Teďka, připravte se na tu nejlepší explozi, kterou jste kdy viděli ve hrách. Yes. Ok. Tady byl hate. Myslete si. Já mám rád Zeldu. To by jsem jinak nehrál. Už ne. Tak ten kluk, jak na něho házel ty basketbalové míčky a on, jo, tak to je on. No, přesně tak. Tam zrychlím. Epic chest. Ale já epic sword. Ale epic chest.
Tady přišel nějaký hnusák. Fusroda! Ještě se mi úplně buzeransky směje. A teďka použije Rasengan. Rasengan. Stane se šudrem. To je velice smutné. V těch češce nic nebude. Tak se teleportovalo. Freestylo. Parkourista. Tady Big Boss. Říká, ať se vydáme na adventure. A tady začíná naše epická adventure. Takže po téhle chvíli, až nám dají meč a budeme moct jít, tak už to nebudu zrychlovat. Já když budu třeba failovat nebo se zabloudím, tak to zrychlím. Tak máme mapu. OK. Tak, už jsme ready to adventure. Kdyby se ptal, jak tu hraju, tak tu hraju na emulátoru. Z Game Boy Advance. Bude to mít všechno v popisu. V popisku videa. No. Máme první rub. Ještě taková měna. Ještě zabijeme to ptáka. Jste neodletěl. Se odletěl. Tady další. Z tíkařů můžou padat hápka nebo rupy. Tak, teď uděláme parkour. Ach, tam nepadej. O, pavouk. To je hápko. Tady máme další, ale to nepotřebujeme, protože mám full health. Není sedí. Proč to je ničím? To je úplně secret way teda prostě secret prostě secret cesta, ale vzpomněl jsem si na to slovo. Učíme tvávu. Učíme tvávu. Ano. Já to mě hitnu. To nebylo. A stejně mě hitnu. On používá tak štít, aby jsem řekl. Jen to blokuje. Tak nic zajímavého.
Ještě potřebuji hápka, jak mi padají hápka. To je dobré. Bum. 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 Nic nepadlo, škoda. Tráva se vyresetovala. Nečekané. Tam nejdu, tam je už pole. A já už nejsem závislý na polích. Už budu trochu pokračovat v gameplayi. Tyhle je vždycky výhodný zabíjet, až vylezou, jakoby až vyskakují, tak je zabíjet, protože vám může spadnout víc itemů. Protože jinak zabijete jednoho. Minishwood. Jo. To je má smysl jít. Nejspíš nic nebude. Už tady tyhle slizáci, který už vydrží 2 vaše hity, což to je pro mě špatné, a je to v pořádku. Já to nějak zvládám. No, jestli to nějak zvládám, tak to asi pro mě není špatné. Logicky angusty, logicky protože to víte. Po ránu moc mozek nefunguje. Další slizáci. Help. Do nás volá help. Naše miniškep. Ano. Co dělá, to vám neřeknu. Nebudu vám to spoilerovat. Máme 10 trupů, to je hodně bídný. Takže začnu ničit trávu. Tady úplně znásilňujou. Mám jí pomoct. A co když nechci? Tepe gangbang na ní. To bylo strašně hardcore. Okay, jdem. Se zase skočí na hlavu. Tak, už máme svoji epickou čepicku. Cepicku. Jako teďka jsme zjeli dost čepičku. Takže já děkuji, že jste koukali. Lajkujte, budete a mě s fanfáruje. Ahoj. Damn, son, isn't that enough?